Takže čau, klidně vidíte, to je naše jedna. Jsem super obyvace, vidíte, asi moc nevidíte, bo to není moc světla. A dneska tady máme 4.11. sobota, večer je 22.01 a máme tam zatmění měsíc. Vidíte ho tam zádu. Takový krásný červený měsíc, no to nebo asi zase tak dobře vidět, jo, ale tam nádherný poloviční měsíc. Nádherný. A ty pížamu tu lítám, jsem úplně sám, jo, musím jít zpátky, protože je fakt, je tu docela, to venku asi, nevím kolik odhadem, bude tu tak 7 stupňů a tu lítám, jo, tak tomto vremenu kávu, jo, musím jít natočit, já si omlouvám, že trošku bude větrno, jež totálně větrno, fouká, ale musím se léko, co to tady je, tak, to se pojítá ten krásný, rudý měsíc. Měl by to být nějaké zatmění měsíce plus měl by někde vidět nějaká planeta Jupiter nebo tak něco. To trošku zvednu. No, to zase na tu dálku nebude zase tak dobře vidět. Možná jsem vůbec mohl rád. Já to čekám už dneska, jak jsem se to dozvěděl v té zprávách, tak už tak od odpoledne to vím. A tak jo. A přiblížím. A to je fakt husté. Nádherný měsíc. Takový zvláštní, no taky poloviční, to máte taky měsíc, jak je taková, víte co myslím, jako rohlík to tak vypadá, na tom videu to asi nebude tak dobře vidět, jo, takže jo, taky nádherný měsíc. No, jako hvězdy jsou klasické, ale tam je ten měsíc. Víte, jaký pěkný měsíc. To se nevidí jen tak. No jo, takže to jsem vám chtěl jenom ukázat takhle a teda měsíc se pro toto video pěkně zamluvil ještě ten krásný rudý měsíc. Já se do toho teďka trošku užít, protože myslím, že on má trvat hodinu 17 minut, za chvíli by měl zalíst. Takže tak no, takže měsíc se pro toto video pěkně, čauky, loučím se s váma, měsíc se krásně a čau.